dnešním videu uvidíte. I'm trash. Come Shut the on. fuck up, Slayer. You are idiot. Čekej, já mám to, kam uní mi. No, tak mi neuhýbej. No, box, na box. Alexi, víš, nalevo, hned nalevo, přímo nalevo. Nemůžu, palác, nemůžu. A teď přímo nalevo. Kámo, ten bude se dobrý. Ten stick man, já ti říkám, že jsme proti němu jednou hráli. Já si nedám ani kill kvůli vám. To je svině. Mi ho sebral, mi ho vyžral. A je tam ten čurák, vole, s M-kou. No ale asi ne. Pěkná. Jem si od něj tu M-ku, no. Kámo. Kokot, vole! No je tam, vole! No, kámo. Ale tak ty mi neřekneš, že ty řekneš, že shiftuje, tak já myslím, že mi shiftuje na paláci. Ty mi neřekneš, že stéry schody, bacha. Co ty si myslíš, že asi že nepokryju, musíš mi říkat info, kde jsi ho viděl, ne, třeba. Já myslím, že víš. Však jsem byl celou dobu tady a pak jsem rotateoval nad palác, protože tam chcípl. Pro bombu jsem běžel. Trash. Come Shut the on. fuck up, Slayer. You are idiot. Go full palác. Slowly. Yellow. Yeah, I'm sorry. What? What? Sorry, but it's real. Hele, je to čistý, Ačko je čistý. Go plan. Musíš mu pomáhat, jo? Koukej mu, běž mu mid v okno, běž koukat na mid v okno. Je tam, má AWP. No vidíš. No další. Tam je další, z midu. Já koukám na Bčko. Z midu. Vidím. Stal. Bráváte, pojďte kuci. Tady ještě někdo? Možná. Spere. Palác. Čtu. Go, save gun. Go, save gun. Come on. Okay, tu palác, free expo. Nedupej ty! Já jsem nedupal, to dupou vedle tebe, vole. Proběhni je. Nesmíme dupat, jo, je tam jeden, tady bude jeden. Buď bude na schodech, anebo... To je pod palácem. No, hezky. Piče, je tam další, zleva, jakoby. No, tam. Já si přebiju. Má AWP, nebo co to má za mrtku. Má snajperku prostě, a tam je ten mě zabil a pak máš dalšího na schodech. Hezky. Go play. Ne, je mrtvej, vem tu bombu. Vem tu bombu a pleť mi. Tam pletu. Picking palác. Já ti když tak řeknu, jo? A jo, komára vymrdaný, no. Je tam Peťo, je na Ačku, běž mu pomoct. Oh, nice, man, nice. Jo, seky, mě se to seká. Jo, já to vidím, Jak no. on CSGO, what the fuck? To je pěkný. Okay, thank you. Já věděl, že budou na Bčku, vole, že nás budou čekat. Já to třeba nečekal. No jo. Land go green. Však tam máš dalšího, hej. Já. No, dobrý. Come back. Já, come back. That's nice. Pojď se mnou, Ačko. Po rampu podle mě. Já bych taky šel palác, no. Ty koukej palác. I go under. What the fuck? Oh, I don't have ammo. Full B.
No to čas, kámo. Kámo, tak ty máš nejlepší zbraň, kámo, Crosshair. Defuse. Come on, defuse. Defuse. Nice, guys, nice. Jo, počkej, oni jsou už tam. Koukejte bez tu rampu, ty vole. Kdo tam hodil ten fire, ty nebo on? On. Info my team. Hele, vypadá to, že je to Bčko. Andro, jo? Koukni na Andro. Bacha na Andro. Je. Jsou. Andro, one. Two other players in under. Či. Come on. Yeah! Budu kryt palác, co? No jako koukej schody, ty máš nejlepší spot na schody a na palác. Palác. A rampa a palác. Provokujou. Čekej, já jdu push. Dobře. Já jsem si šopal Bčko teďka. Jo, Já rotate B. Bych taky šel. Ale jak udělají dobrou taktiku, smoke a pak run. Go stick plan. No, budem běhat serem. Co třeba, ty pole. No, já ti hej, Peťo, já to, pušni ho, já mám low, já tě supportuju. Amo, s bombou. Brýle umí. Sorry. What are you doing? Sorry. You flash me? A zase jak je slušnej, musíme uznat. I don't look in the map. Kámo, jste jak čuráci. Počkej, jo, ještě tam je další. Ty vole, pěkný. Mě zajímá, kolik má nahraných, kámo. Přátelství, protože je slušně, ale Hej, a já se s tebou nebavím. bavíš, ale tak tady jsem taky tak dal follow na Steamu. Přidat do přátel. Kolik má nahraných, když se ho teďkom přidáváš? Ok, to ještě není, teď se to podívám. Já tak já to nevidím. Nevidím to ještě. Ty vole, pěkný. Čekej, já mám to, kam uní On tak mi neuvípej. No, box. Alexi, víš, nalevo, hned nalevo, přímo nalevo. Nemůžu, palác, nemůžu. A teď přímo nalevo, přímo nalevo. Ne, ale na těch bednách. Jo. Já se budu plantovat. Čekej. Here, it's two. Up. To vůbec nevím, co ty hrajete. I čo, Alexi, hraj něco, kurva. Kamo, kde je teda? Bčko asi, rotoval. Nerotovali. Je tam ještě jeden. Já vím. Jako... Bacha, palác. Trojde palác, píči. Nice, my team. Jdu. To vidíš? Jo. Moc dobře. Kámo, oni mají ty SSGčka, to se nedá ustřílet. Nedá, ale ty SSGčka jsou strašně... Pojď mít. Bych rád věděl, ale jako kde mít. Zara. Kámo, to si děláš, prdel. On to nemí... No tě proběl, viď, tak kurva. To je zmrt, kámo. Tak kurva. Ty vole. A on jeden Mikl potržitko CZ zabíjí, on mě nikdo jiný nedokáže zabít, jenom on.
Jo, víš, jak mě zabij? Úplně random. You man! Proběhlo ti. Kde mi proběh? Kámo! Tady. Ve stresu jsem byl, ve stresu. Zase on mě zabil, kam vždycky mě zabil ten. Hezky. Kámo ten... Pram, one. Please kill him! Snažil, no. Always he killed me, always. Hezky. What the fuck? One ramp. No a dostane bez tak od toho SSGčka. Sejfáš. Já dostanu od tomu z paláce jsem dostal. Z paláce, no. Palác, no. Dobrý, má jedno. Já jsem vám to říkal, že je palác. Se trefí, vole, čo? No ne, dobré. Víc pokud jde palác a má... Ok, on má bombu. Ten týpek má bombu. Kdybych byl ním, tak já to pušnu na Bčko. No, kdybys byl měl situaci, tak jdeš táčka, vím jaký seš. Kámo, vždycky to říkáš a pak když máš bombu a jsi tady ty situace, tak vždycky putuješ, vždycky. Nepušuju. A neříkej, že to není, pušuješ, vždycky. Kámo, ne. A když já mám bombu a kámo jsem já proti někomu, tak vždycky ty, pušni ho, ne? Kecáš, vole. Kámo, vždycky, každou dobu teď to děláš. Ne. Já spíš dělám to, že já většinou se SK otočím a jdu SK tu druhou stranu, samozřejmě. Tak to určitě, 100%. Ještě pičovina, vole. Ty! Jsou to špatně. No tak to jsme vyhráli, protože on to nechtěl plantnout. Pokud jste to koukali jsem, tak bych byl moc rád za like a odběr a u dalšího videa. Zatím čau.